vítám tě u mého dalšího cvičícího videa a dnešní workout bude zaměřený na břicho. Tak jdeme rovnou na to. Cvičení bude mít 10 minut, přemístíme se teda na záda a budeme mít takový zajímavější to bude, pojedeme podle času a tentokrát to bude 30 až 45 vteřin a první cvik, s kterým začneme, kde vám ukážu, zapínám čas a pojedeme nejdřív 30 vteřin, pak 45. Vám říkám, že to říkám dobře. Tak jdeme na to. První cvik dáme nohy nahoru a půjdeme takhle. Tlačte se, abyste měli záda zamáčkují do podložky, aby se vám to nedělá šníra. A pokud se začátečníci, pokažte nohy a běžte takhle. Pomalu, nikam nespěcháme, není to žádný závod. A jedeme. 30 vteřin, to bude rychlý. Tohle je ta těžší varianta. Tak, ještě jeden, abychom to měli vyrovnaný. Tak, a teď jdeme k špičkám. Opět je to švih, ale je to, že bum, dotkneme se. Používáme břicho a ne fyziku. Horní břišní svaly a jdeme 45 vteřin, takže ještě chvilinku. A pak opět bude následovat ten cvik, co jsme dělali na začátku. Tak a opět takhle buď natažený nohy nebo pokrčený. Můžete jít ze začátku klidně natažený, až to bude těžký, tak je můžete pokrčit. A nepůjdeme nahoru, půjdeme dolů. Minuty, tak šup, je to presto, nebo vlastně žádný, nikam nepospícháme. Tak, poslední a opět takhle. Pokud potřebujete, klidně si dejte pauzu, jinak mluvila bych víc, ale při workoutu na břicho to prostě nejde. A myslím si, že začínáte stejně jako já, cítit příško. Tak, teď opět nahoru. Na břicho. Je to poslední dobu můj hodně oblíbený cvik. A zároveň je těžký, takže proto jenom půl minutky. Tak a opět jdou. První,
První kolo by bylo za náma. Po tomhle cviku teda. Poslední, zvedneme se do takové lodičky a jdeme na strany, na druhou. Pokud je těžký, nohy dolů, pokud chcete půl minuty dát si těžší, nohy nahoru. Pokud ještě těžší, můžete použít činku, držet činku v rukou. A půjdeme takhle. Levý loket, pravý koleno. Opět záda do podložky, žádná škvíra. A přitahujeme a cítíme celý břicho. Teď si myslím, že už cítíme celý břicho, jak maká. A tentokrát 3/4 minuty. Teď se zvedneme a půl minutky jdeme zase do strany. Myslím si, že brzo dám taky nohy dolů, každopádně držíme nahoře, tak to pojďte zkusit se mnou. Je to jenom půl minuta, zvládneme. A pokud cítíte bříško, tak je to jenom a jenom dobře. Teď vyměníme nohy. Budeme pravý loket, levý koleno a opět přitáhneme. Nataženou tentokrát. A vždycky k sobě výdech. Nádech, výdech. A pravý loket, levá noha, opět natažená, jdeme nahoru dolů.
ještě poslední dva. Poslední. A máme hotovo. Tak já doufám, že se vám dnešní workout líbil. Pokud je, tak tam nezapomeňte dát ten like. Myslím si, že na břicho to bylo dneska hodně intenzivní. Pokud chcete, máte čas, máte energii, dejte si druhý kolo. Myslím si, že vaše břicho to ocení. I vy to oceníte. 20 minut workoutu zvládnete jako nic. Pokud ještě neodbíráte, dole hoďte odběr, ať vám netočí žádné moje další video, jak cvičící, vlog, kecací, cokoliv. Klikněte na zvoneček, ať vám přijde upozornění. Dole do komentářů mi můžete napsat, jestli se vám dnešní workout líbil, jestli cítíte břicho, jestli to bylo efektivní, účinný, intenzivní, cokoliv co vás napadne, co máte po tomhle workoutu na mysli. A uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj!